Litr barve, malířské práce, vás zdraví lidi. Já se vám hodně na TikToku ukazoval takový části videa, co jsem nakupuju. To tam nakupoval flexu, nějaký šrobovák, takový ještě nějaké věci. A teď konečně si bral ten komplekt, jaký potřebuju pro svou práci, protože já jsem malíř. Moje jméno se jmenuje Litr barve malířské práce v Praze. Já chci to rozjechat pořádně a teď vám trošku ukážu ten svůj website, co tady máme. Takže máme ventilátor, to potřebujeme vždycky po první vrstvě, vždycky potřebujeme jako zapnout ventilátor, aby to zeď rychlo schla, nebo nějaká plocha, aby mohl po druhé jechat, no, aby tam nečekal a nemaloval zakázku týden. No. Proto jedna z důležitých věcí, to je ventilátor, krásný, hezký, takový turbo hezký. Pojedeme dál. Druhá věc, to je jasně štafly. Dřevěné 4-patrový, to je samý lepší dřevěné štafle pro malířstvo. Tady máme 3 tyči, je taková větší tyč, největší, to je pro schodiště, pro nějaký moc takový velký strop vysoký. Druhá tyč u nás je hlavná, to je hliníková, moc lehčučka. Lehčučka se tak rozkladuje hezky, se dostane kam chceš, tak jo. To je hlavná tyč. Pracuješ, aby ti rameno nebolelo, tak musí být taková lehčučka. No. I poslední tyč, to taková malá. Vždycky někde takovým jako na koridoru, takhle jako na chodbě. Tak vždycky to vymaluješ, abys nedržel ten držák váleček ručně. Jasně, to je barva. Od Primalexu je jedna z nejlepších barv, jakou já používám. Tady to máte Polar. Taky. Taková věc taky důležitá, to je u nás laser. Takový hezký laser tady na řadě věcí. Laser musí být, protože občas děláš do barvé zeti a strop je bílý, tak musíš dát tu čáru hezky podle lasera. Takže je laser. No i sama hlavná věc, to je naší takový versajtovský, jako takový pomáhačný takový kufr, no. Já vám to teď vemu kameru a vám to ukážu zblízka, co tady mám. No, tak koukněme. Podívejte, vemu takhle kameru a ukážu vám, co tady mám. To první patro, takhle jako nejvyšší, to je tady takové věci, jaké hned používám. Válečky, takové pásky, smetačky, takový, to, co potřeba. Tady, to je u nás takový tady věci, trošku elektrický, takový věci, jaký potřeba to je mít, odvrtat něco, ještě to musí být, takový víc elektrické věci. Druhá věc, u nás tady takový víc železa, takový špatle růžní, klíči, to potřeba mít, občas na zakázce potřeba něco vyvrtat. Takhle, tady u nás je, jak s tím vidíte, u nás tady je šrubovák. Šrubovák musí být na míchání barvy, takové věci. A tady u nás poslední, ta plocha dolů, to je takový sklad. Tady mám všechno nové a mám tam flexu. Já vám zaraz to ještě ukážu hezky. No, takhle postavím. Trošku dám to nahoru. Já vám to zaraz ukážu, lidi. A na to koukněte. Takhle. Rychlo dám ventilačku tady, ventilátor. Všechno to je na rudlíku, podívejte. To je rudlík, nejenom pro ty věci, a rudlík ještě můžu na něm barvu vozit, jako kyble je 40 kilový, takhle s tím rudlíkem to vožu. Takhle. Takhle. Všechno to se tak rozkladuje. Máme to jedno, máme tady vrtačku, vidíte? Krásně. To, co já jsem říkal, míchat barvu. Yes. A to, hlavná věc, teď vám to ukážu. Podívejte, to je u nás sklad. Všechno nové folie, takové věci, vidíte, všechno to je zabalené. Válečky, všechno nové, co potřeba, odsaď se bere. No a tam dolů je flexa, jakou potřebuje občas taky nějaké věci odmontovat, uříznout.
Takhle to vypadá lidi. Podívejte. A je to takové hlavně důležité věci, jaký potřebuje mít malíř. Proto píšte, volajte na objednávku Liter barva malířské práce už k vám jede. No. Mějte se krásně. Čago.